Vážně ti není ani trochu líto? Neumím to. Nesmím to umět. Víš, co všechno zažila? Víš, jak se teď asi cítí? Už brzo jí bude líp. Bolest zmizí. Ale je to tak nespravedlivý. Potom všem má ještě zahynout. V tomhle stavu. Bylo by ti milejší, kdyby umřela šťastná a plná síly. Myslíš, že to tuší? Jak by mohla?